Jak můžou jedny šaty stát tolik? Chci vypadat božsky, až Viktora zvolí starostou. Nenosí koupě šatů na oslavu vítězství před volbama smůlu? Když vypadám božsky, nenosí to smůlu nikdy. Nazdar, nechte toho, jsem tu. Ale váš taxametr už vypršel. Hoďte tam další čtvrťák. Rozloučím se s kamarádem a odjedu. Je to šílenost. Odjedu na homoplavbu a ty se zasnoubíš s bohatým politikem. No, nemůžu se dočkat, až ho poznáš. Je to přímo můj muž snů. Je citlivý a hodný. A kupuje ti šaty za 3000. Kupuje mi šaty za 3000. Vůbec mu nevadí, že jsi náročná na údržbu. A to je na tom nejlepší. S ním jsem sama sebou. Už musím jít. Ahoj. Co děláte? Říkala jsem, že odjíždím. Ale neodjela jste. Měla jste pantem. Dejte pokoj, stála jsem tu, mohl jste něco říct. Měla jste zaplatit. Rozmazlená krávo. Tak se mnou nesmíte mluvit. Proboha, to si myslíte, že to zaplatím? No tak to asi udělá ten trouba, co vám kupuje šaty za 3000.